Dobrý den, sledujete HR TV. Dnes natáčíme na konferenci Success Day 2022, kterou pořádá společnost Success Solutions. Na konferenci se zaměřujeme především na podnikové systémy a využívání moderních technologií v oblasti HR. Mým dnešním hostem je pan Ondřej Kaušik, Global HR Process Lead ze společnosti Atlas Copco. Dobrý den. Dobrý den, Tomáši. Pane Kaušiku, můžete Atlas Copco představit z pohledu velikosti společnosti, zemí, kde působí? Určitě můžu. Atlas Copco je poměrně velká firma, kterou téměř nikdo nezná. Celosvětově máme asi 55 000 zaměstnanců. Přímo působíme v zhruba 80 zemích. Zároveň prodáváme do zhruba 170 zemí a věnujeme se kompresorům, vakuové technice, průmyslovým nástrojům, takže je to ten industriální odvětví. Jak velká je společnost v České republice z hlediska počtu zaměstnanců? V České republice celkově máme zhruba 2 500 zaměstnanců, přičemž jsou rozděleni do různých odvětví. Máme tady jak servisní centra, tak zákaznická centra a dokonce i výrobu a finanční centrum sdílených služeb. Zeptám se na vaši roli ve struktuře společnosti. Za co jste zodpovědný? Já v Atlas Copco pracuji v oddělení Global HR, konkrétně pod oddělení Process Innovation, takže my se staráme o rozvoj našeho HR řešení, kterým je SuccessFactors. Tato konference, jak jsem zmiňoval, se zaměřuje na digitalizaci HR procesů. Jak velké téma je to pro Atlas Copco? Pro Atlas Copco je to samozřejmě veliký téma. I s ohledem na to, v kolika zemích působíme, tak je pro nás důležité, aby procesy byly digitální, protože naše společnost působí napříč jednotlivými zeměmi. Není možný v tom případě si předávat papíry, přeposílat Excely. Musíme mít jednotný, unifikovaný řešení, který funguje online a funguje v reálném čase. Jak velkým podporovatelem a jakou motivaci má top management společnosti pro tyto rozhodnutí? Pro top management je to veliká oblast, kterou musí podporovat, ať chtějí či nechtějí, protože když se vrátím do historie, tak Atlas Copco je firma, která funguje zhruba 150 let a ve své krvi, ve své DNA má to, že je velmi decentralizovaná. Takže když šéf celého Atlas Copco chtěl před 10 lety vědět, kolik má zaměstnanců v které zemi, tak zvednou telefon a všichni začali panikařit a začali dávat dohromady Excely a začali dávat dohromady různé databáze. A na konci toho procesu po měsíci vypadlo nějaké číslo, které možná bylo správný, možná správný nebylo, nikdo to nevěděl, nikdo to nedokázal ověřit. A po tom, co jsme digitalizovali, tak top management může v reálném čase, absolutně reálném čase sledovat, kolik kde má jakých zaměstnanců, na jakých pozicích. Takže už jenom ten driver z pohledu toho reportingu byl pro management obrovsky důležitý, aby mohli dělat správný a kvalifikovaný rozhodnutí na základě dat. Digitalizovali jsme. Jaké jste zvolili řešení? Zvolili jsme řešení SuccessFactors a zvolili jsme ho z toho důvodu, že jsme hledali řešení od velké společnosti, který přijde s tím kompletním servisem, takže nebudeme muset řešit jakýkoliv další vývoj, vždycky to dostaneme od velké zavedené společnosti a současně tam bude dobrá podpora, protože jsme nevybírali řešení na rok nebo na 2. My jsme vybírali řešení skutečně na dlouhodobý horizont a s tím pádem, nebo v tom ohledu jsme i vybírali toho partnera, který bude schopen nám dodávat rozvoj toho řešení a zároveň i podporu na dlouhý roky dopředu. Nicméně v tomto odvětví je jedna věc vybrat řešení, a potom také implementátora. Jaké byly požadavky na něj? Požadavky na implementátora byly veskrze jednoduchý, zároveň ovšem nesmírně komplikovaný. My jsme hledali implementátora, který má globální zkušenost a je schopen podporovat společnost, jakou je Atlas Copco, která, jak jsem již zmínil, je skutečně velmi diverzifikovaná, rozdělená přes všechny kontinenty, nebo respektive téměř všechny kontinenty. Ten implementátor musel být schopen nám dodat nejenom tu technickou knowledge, ale zároveň nám musel být schopen dodat i tu procesní knowledge, tu zkušenost z reálného světa, jak skutečně ty procesy můžou a mají fungovat, abychom dosáhli úspěšného řešení v oblasti HR. Máte představu, teď je to taková otázka na tělo, jak vlastně velké HR oddělení nebo velký tým, který se implementaci SuccessFactors věnuje v rámci Atlas Copco? Mám představu poměrně dobrou.
z hlediska process innovation, což znamená zavádění nových modulů, implementaci nových modulů, máme 4 lidi, kteří se primárně full-time věnují téhle oblasti. K tomu máme zhruba 16 lidí, kteří se věnují day-to-day support, přičemž velká část jejich práce je zároveň trénink lokálních HRů, aby byli schopni v tom systému pracovat samostatně a aby byli schopni si pomoct i třeba ve nesnázích. Takže velká část jejich práce je příprava dokumentace, ať už je to nějaký quick reference guide, anebo je to třeba jenom minutový nebo dvouminutový video, jak docílit něčeho a jak být schopen zároveň předávat tu informaci dál a trénovat další lidi, další manažery, další lokální kolegy, takže to je i ten trainer přístup. To jsou procesní oblasti, které se zmiňoval, které toto řešení zahrnuje a mě by zajímalo, které ty procesní oblasti byly při implementaci stěžejní a které jsou po implementaci stěžejní teď, které nejčastěji využíváte. Tak při implementaci bylo absolutně stěžejní oblast, kterou bych řekl Employee Master Data, což pro nás znamená Employee Central. My jsme potřebovali vědět, kde máme jaký zaměstnance, na kterých pozicích pracují. Zároveň taková druhá priorita, řekl bych neméně důležitá, byl recruitment, protože Atlas Copco tím, jak je velký, tak hodně nabíráme, potřebujeme nabírat skutečně celosvětově a potřebujeme mít efektivní proces. Nemůžeme čekat na to, než recruitment oddělení 3 měsíce bude nabírat kandidáta, to v našem případě není možný. Takže to byly hlavní priority při implementaci. Následně samozřejmě se rozvinuly ty priority dál, což znamená hodnocení zaměstnanců, nastavování nějakých cílů a zároveň odměňování těch zaměstnanců. Paralelně s tím v trochu jiném systému nám běží learning, protože ty zaměstnance potřebujeme rozvíjet a teďka poměrně nedávno jsme naimplementovali succession a development, protože samozřejmě pro tu firmu je mnohem lepší a mnohem jednodušší na klíčové pozice si lidi vychovat, než je nabírat z externího trhu. Zmínil jste modul Learning. V jaké podobě ho využíváte? K čemu konkrétně? Modul Learning se v Atlas Copco používá, nebo respektive learningové řešení se používá na platformě Cornerstone on Demand z historických důvodů a používáme ho naprosto napříč celou firmou. Takže můžeme říct, že tam jsou manažerské tréninky a škálujeme to až úplně dolů na tréninky bezpečnosti práce, jako příkladu pro zaměstnance ve výrobě. Dá se říct, která z těch fází implementace byla ta nejsložitější? Samozřejmě, jako vždycky a všude, ta nejsložitější část, když implementujeme nový systém, je change management. To je část, do které jsme museli a neustále musíme, protože ten systém neustále inovujeme, tak musíme investovat hodně energie, protože to, že něco vyvineme nebo naimplementujeme, je špička ledovce, řekněme. A mnohem důležitější je to, aby to skutečně HRři přijali za svý a začali to používat a začali v tom realizovat ten profit, který ten systém přináší. Takže change management je obrovská součást naší práce. Lze ty kroky konkrétněji popsat, prosím? Určitě. V každé zemi při jakýkoliv implementaci máme něco, čemu říkáme business key users, což jsou lidi, kteří jsou, řekněme, dlouhodobě nakoupení námi. Ambasadoři a ty škálujou tu knowledge a tu přidanou hodnotu dál do té organizace, protože i s ohledem na to, jak jsem popsal velikost našeho týmu, není v našich silách vyškolit každého jednotlivého zaměstnance. Takže v jakýmkoliv change management procesu ve velké organizaci je důležité mít ambasadory, který tu knowledge překládají dál, ale zároveň my z centrálního týmu jim musíme poskytnout dostatek kvalitních materiálů na to, aby mohli tu knowledge škálovat dál do té firmy. Ještě se vrátím k implementaci, ale vlastně change management s tím souvisí. Jsou tedy nějaké body, kde jste získali nějaké silné ponaučení, nebo byste možná udělali trošku jinak? Ať jsme pozitivní. Silné ponaučení jsme určitě získali v tom, a
zase se to dotýká té implementace a zároveň toho change managementu, že nestačí, aby člověk, nebo respektive aby náš tým vyškolil toho člověka jednou. Musí tam být nějaká kontinuální práce a i když v nějaký konkrétní oblasti bychom mohli říct, se nic moc nemění, ten proces zůstává stejný, tak je důležitý tu organizaci neustále jako updateovat o tom, že ten proces tady je, že je potřeba ho vykonávat, jaký jsou ty benefity, protože ta organizace se přirozeným způsobem mění. Lidi přicházejí, odcházejí a change management tím pádem není jednorázová záležitost. Je důležitý prostě s tím pracovat kontinuálně. Když byste měl poradit firmám, vašim kolegům, kteří připravují implementaci podobného řešení, co by měli brát v potaz, co by si měli připravit? To je výborná otázka, na kterou se asi nedá odpovědět úplně jednoduše, ale zkusím to shrnout do několika bodů. Klíčový samozřejmě jsou implementační zdroje. Pokud nemám s kým implementovat a nemám interní lidi pro implementaci, tak to nikdy nemůže fungovat. Z našeho pohledu, co se nám osvědčilo, je skutečně ten Process Innovation Team, který se full time věnuje implementaci a skutečně ten systém driveuje dál. Viděl jsem tady spoustu firem, kteří říkali, že to lidi dělali paralelně se svojí běžnou prací, což na ty lidi vytváří neustálej konstantní tlak a není jednoduchý v tomhletom systému pracovat dlouhodobě. Takže když implementujeme velké řešení, je důležité mít lidi na full time. Zároveň, jak jsme zmínili, dobrý implementační partner je naprostý základ a zároveň už od počátku vědět, čeho chci dosáhnout, že mám podporu top managementu a vědět, jakým způsobem chci uchopit ten change management. Nemusím vědět jednotlivý kroky, jednotlivý detaily, ale musím mít nějaký akční plán, jak k tomu přistoupit. Plánujete využívat některé z dalších modulů, nebo ano, dalších modulů, které se v rámci SuccessFactors věnují dalším odvětvím? Plánujeme. Pro nás je SuccessFactors ucelený řešení, který postupně rozšiřujeme a rozšiřujeme, ať už by se jednalo o další implementaci, respektive další rollout compensation řešení, který teďka máme implementovaný, řekněme, pro 40% společnosti, tak to chceme posouvat dál. Zároveň nás určitě zajímá variable pay pro variabilní odměňování zaměstnanců a neustále chceme rozšiřovat ten systém a naskakovat na ty moduly, které nám SAP nabízí, ať už je to nová analytika, stories, ať už je to Qualtrics pro jakýkoliv surveys. Takže z mýho pohledu je důležitý ten systém nevzít a nenaimplementovat a říct, teď už mám hotovo, teď už nemusím nic dělat. Nás zajímají i ty další moduly a teďka nedávno jsme třeba naimplementovali Succession and Development. A když se vrátím k dalším plánům v rámci digitalizace celé společnosti? Digitalizace je pro Atlas Copco veliký téma samozřejmě. A není to jenom odvětví HR, je to odvětví i finanční, je to odvětví výroby, salesu. A velkým tématem pro nás aktuálně je centrální úložiště informací. Protože my máme v HR, řekněme SuccessFactors, kde víme přesně, kdo kde pracuje, víme jeho performance, goal plány a tak dále. Ale máme poměrně problém to propojit s těmi finančními daty, máme problém to propojit s těmi salesovými daty a v žádné firmě nefunguje HR oddělení jako samostatná jednotka. Vždycky je to součást nějakého soukolí, takže pro nás z hlediska digitalizace v Atlas Copco před námi stojí obrovský úkol vybudovat centrální úložiště informací, který samozřejmě nemůže být jenom nějaká hromada dat, kterou někam nalé. Musí to mít nějakou strukturu a musí to zároveň podporovat veškerý data privacy regulations, které jsou implementované v těch daných zemích, kde působíme. Není to jenom GDPR, je to spousta dalších lokálních nařízení, lokálních regulací, se kterými my musíme být v souladu, abychom to mohli dále posouvat a dále rozvíjet a dát těm správným lidem ty správné data ve chvíli, kdy je potřebují. Ondřej Kaušek, Atlas Copco. Ondřej, děkuji vám za rozhovor.